Den šestý. Mám rýmičku, takže musím pořád smrkat, mám moc panej nos. Ale co jsem vám chtěla ukázat, že normálně tady, jo, na tomhletom stromě, rostou fíky. Jo? A já normálně z balkónu, tam jsem viděla prostě někde zralej fík, jo. A já nevím, kde byl. Jo? Už prostě, ale takhle se to tady rve. Jako ze stromu, jo. Hele, on se takhle jako ulomí. Jo. Takhle vypadá na mé fíky, jo. A teď se to, vem si to, že se to jako dováží za těžký prach, jo. A vidíš to? Mé sladký. Dobrý, jako. No. A co ještě? Tady všude roste hrozno. Tohle to je teda jako sousedovice, jo. Ale jsem tady viděla takový tady tři hrozinky tady urvu. No. A ty jsou dobrý, ale jsou prostě s peckama. Ale mě to nevadí, protože hele, všechno, co má kvůli jadírka, tak je nahoru zdravý. Fakt výborný. No a byli jsme taky na jídle, takže se podívejte na jídelní lístek. Ten jsem vám teda nahrála. A potom vám tam hodím fotky s tím, co jsme všechno tady za tu dobu, za těch 5 dnů, teď za 6 dnů, stihli zežrat. O pití nemluvím, protože tady mají to ožusko, pivo, nebo jak se to jmenuje. A malej ten si tady hraje takhle, hele, na dvorečku. Jo, tam plácá vodu jim. No, tady. Ale hlavně, že si hraje, že jo. No a půjdeme se za chvíli podívat samozřejmě k moři. No. Moře jsem vám natočila a ono vždycky, když je příliv, tak tam jsou takový zelený řasy, jo. No a ty jsou takový na břehu, no a ty krabici, no, s tím asi hraje maminka, no. Malej ten se toho bojí. Takže tak, užíváme dne 6 a podívejte se na to jídlo, na ten jídelní lístek, když jsem vám stihla natočit, abyste si udělali takovou představu, kolik tady co stojí, jo. A samozřejmě, že se ještě popovídáme, nebo to vám řeknu vlastně v tom jiném vlogu, jak je tady jako třeba drahý život, jo. Že jste něco chtěli koupit nebo co, tak jsme jako měli tady takový jako bavení o tom, jak je tady jako drahý život. Takže prý je tady jako docela draho. No a barák, jo. Jste dala koupit nějaká prostě chýše. Tak to prý stojí ne u moře, jako ve vnitrozemí tam někde, že se dá koupit třeba za 20 000 euro. Ale prej tady jako to, takže jako prostě je to šílený prachy se tady platí za to. No, takže proto oni vlastně, když tady jezdíte okolo, tak oni mají třeba rozestavěný ty baráčky na etapy, jo. A oni to stavují třeba několik let, jo. Protože to potom jakoby pronajímají, tak za ten pronájem se to prej jako vrátí rychle, no. Takže nic, no, jdeme se podívat na ten jídelák, pojďte. Vzali jsme si jídelní lístek, tak vám chci ukázat, jaké jsou tady ceny, jo. Třeba tady pici, hele, velká pizza, 42 kun, jo. Tady jsou hlavní jídla, takže ty se pohybují od 32 po až 82 kun. A máte tam všechno, risotto, hele, ty fazole s masem. Tady jsou takový hlavní jídla, takový jako speciality. A počkej, ty se pohybují taky. Hele, od nejlacnější je tady 30 kun až po 80, no. A potom tady mají i kilo prasete grilovaného za 120 kun. Kilo, jo, za kilo. No a nápoje jsou tady teplý, takže jako kafe 12 kun, jo, malý expreso 8 kun, to je jako úplně v pohodě.
chlast, že jo, ten je tady, pivo tady mají, piva, no a alkohol, jo. Takže hele, jako ceny docela v pohodě, no, takže ještě uvidíme naše jídlo. No, tak jste to viděli, jo. Tak to je, prosím vás, to bylo pěkně jídlo za těch 6 dnů, jo. My jsme byli dvakrát se najíst někde. A to jsem si dala pečený hovězí s bramborama a salát k tomu. No a předtím jsem si dávala ty mořský potvory opečený. No a takhle jsme si jako žrali, no, a porce teda opravdu velikánský, že se to jako stěží dalo sníst, jo, opravdu perfektní, klobouk dolů. No a docela to za ty peníze stojí, hele, my jsme to teda platili kartou, no a to jídlo po ty oba dva dny, jednou nás to stalo jakoby 34 euro a jednou 31, takže to si myslím, že to je úplně jako v pohodě, jo. Takhle v Německu se teda nenajíme, jako jo, tam za takovýhle jako oběd, i s pitím, jo, tak bychom dali normálně kolem 40-50 euro, jako to je fakt brutální. No, takže já vám přeju krásný den zase a posílám vám trošku sluníčka, hele, a dneska je tady teda brutální vedro, 27-28 stupňů, no, takže jako, mohlo přijít dřív, no. Mějte se krásně, zatím čau.